Dobrý den, přemýšlíte o varné induční desce Siemens a nevíte si rady? Navštivte nás na našem showroomu v Praze, na Proseku, kde máme tyto varné desky vystavené, ať už v šíři 60 cm, a nebo také v šíři 80 cm. Budeme se těšit na vaši návštěvu. elektro.cz.com Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. elektro.cz.com Váš specialista nejen na spotřebiče.